Řekl bych, že to bylo takový jako naprosto očekávaný, co se týče průběhu a toho, jak ten zápas bude vypadat. Samozřejmě hřiště tady známe, víme, jaký je, takže jsme se na to připravovali, že to bude boj. Vlastně bojovní to bylo z obou stran, ten fotbal se tady moc jako neodehrával. My jsme měli asi možná v té první půli takový jako větší náznaky, kdy jsme tam měli nějaký jakoby situace, kdy jsme mohli dát třeba branku. Ve druhé půli už jsme podle mě tak nebezpeční nebyli, že tam byla vlastně jenom ta jedna situace, co tam měl Sedli a potom Kluge v závěru, takže tam jsme se moc do té obrany soupeře nedostali. Na druhé straně soupeř taky potom za stavu 0-0 na konci měl takový jako dvě, řekněme, jednu asi šanci velkou, druhou takovou jako z dálky. Takže asi spravedlivý bod, dneska moc si divák na svoje nepřišel, ale to jsme tak nějak očekávali. Už bych se asi v tomhle opakoval, prostě s Podolem vždycky hrajeme těžký vyrovnaný zápasy, bojovný. Samozřejmě obzvlášť, když je to na té menší umělce, kde to prostě skáče hodně, tak je ta doba na všechno to zpracování kratší, takže tam samozřejmě občas jsme s tím měli jakoby potíže. Na druhou stranu těch situací, kdy se dostáváme třeba za obranu nebo máme tam ty proběhy, tak bych si určitě představoval, že budeme daleko nebezpečnější a v tom dneska ty naši útoční hráči si vlastně neporadili, takže tam je jednoznačně obránci předčili a v tomhle určitě jsme jakoby zklamaný. Na druhou stranu ten výkon taky jako nemůžu říct, že byl nějaký odchozený, odevzdaný, odbojovali jsme si to. Takový prostě zápasy někdy jsou, ještě 14 kol, takže teď nemá cenu smutný nad bodem z Podolí a jedeme dál. K sestavu jsme určitě trošku omladili, respektive protočili. A těch důvodů je jako asi několik a chceme teď ty zápasy být prostě možná takový jako pracovitější, poctivější. A na druhou stranu jako pak to samozřejmě nese nějakou daň, že potom některé ty věci možná nedořešíme nebo můžeme si počínat trošičku zkušenějc, ale jako dneska v tomhle klukům asi nemůžu nic vytknout, že by ten výkon prostě jako nebyl jako odbojovaný nebo něco, nebo ten přístup byl špatný prostě. Dneska soupeř výborně bránil, my jsme se tam nedostali, hrozili pořád z breaků. Takový asi typický utkání a tím, že se nám nepovedlo snad zahrát jedinou standardku dobře, tak jsme vlastně ani neměli potom i šanci z těch standardek si něco vytvořit. Takže takový sterilní utkání, no 0-0 asi odpovídá, bohužel. Jo, já myslím, že oba dva stopeři odehráli výborný zápas. Pro nás je to určitě příslib do budoucna, protože na té defenzívě jsme se snažili hodně pracovat už v průběhu podzimu, že jsme na můj vkus těch gólů dostávali pořád jakoby celkem hodně. Teď vlastně dozadu to bylo asi jako v pořádku, i vlastně Babi s Krejčusem to tam taky zvládli dobře, kluci v prostředku jim taky pomohli, takže v tomhle asi jako nemám úplně co nějak jako strašně vytknout, spíš prostě jsem možná trošku zklamaný z té naší ofenzívy, kde jsem prostě čekal, že se individuálně prosadíme daleko líp a tam prostě jsme v těch situacích selhali. Tak zápas to byl velmi těžký, Podolí hrálo dost do bloku, jenom bránilo od poloviny a nedalo nám moc prostoru něco vytvářet. Pár akcí jsme tam teda, šancí tam bylo, které jsme teda neproměnili. Podolí pak taky párkrát zazlobilo, ale zápas skončil tak jak skončil remízou a myslím, že takhle to. Mohli jsme dát pár gólů, ale bohužel. No, tak vzhledem k tomu, že to skončilo 0-0, tak úplně potěšení bych neřekl, ale je to fajn, když se nedostane gól a je to zlepší to i pak náladu v týmu. Takže tak, no. Já jsem za to moc rád, že jsem takhle dostal šanci. V přípravě se mi pár zápasů povedlo a vypadá to, že trenér ve mně má důvěru a nějak to bude vypadat dál, uvidíme. A se Švankem teď na stoperu by to bylo fajn, Švanky vyhraje do soubojů, podržel nás tam, Páca nás hodně podržel. Celkově Podolí dobře bránilo a my jsme se moc nedostávali do zakončení, myslím, že jsme měli jednu, dvě střely, ani jednu podle mě na bránu. A se nám to nepovedlo proměnit ty jediné dvě šance, které jsme měli a tak to skončilo remízou. No. Jo, určitě řekl bych, že do příštího domácího zápasu nastoupíme. Trošku bych řekl, že jinak, že se víc zaměříme na ty proměňování těch šancí, protože asi teď v celém
v té části nebude moc soupeřů, který nám dovolí takhle tvořit a dávat góly, takže to bude těžké a budeme muset proměňovat šance, které budeme mít. No.